Dobrý den, jsem Doma Afrika. Někteří mě znáte, někteří ne. Tímto bych chtěl požádat o pomoc při hledání práce. Hledám práci jakoukoliv ve fabrice, ve stavařině, v šatrokartonech. Jo. Práce si nebojím žádné. Už přes 2 roky hledám práci. Nemohu najít z toho důvodu, že mám těžký zdravotní stav. A i za cenu zdraví si prostě hledám práci jakoukoliv. A proč? Vám to řeknu hned. Protože mám pohledávky dřívějška, jo, když jsem měl práci a byl jsem tam se zdravím dobře. No. Ale už o rok se mi rapidně zhoršil zdravotní stav. Jo. Zdravotní stav se mi začal hroutit od roku 2004. Jo. Ale před rokem, jo, před rokem, prostě se mi ten zdravotní stav zhoršil, dělal se rekvalifikace na šatrokartony. A od té doby se mi zdravotní stav rapidně zhoršil. Proto se informoval i exekutorský úřad Pravý chod. Jo, takže mám pohledávky exekuce. Ale aby se to splácel, tak hledám práci i za cenu zdraví. Jich to prostě nezajímá, hlavně abych platil. Jo, už rok se na sociálce, jo. Beru pouze 3410 a z toho po mně chcou, abych jim posílal 1000, jinak prý hrozí výjezdem, jo, a jinýma krokama. Jo, když víjou, jak se na ten zdravím, jsou to informování písemně, mailem. Jo. Proto vás žádám, pokud víte o nějaké práci, jakoukoliv, hlavně ne prosím trestnou činností. Jo, to jsem mi řekl, že trestnou činností to dělat nebudu. Jsem to vydělávat. Jo. Prostě hledám práci jakoukoliv. Mám se, to je kvůli tomu zdravotnímu stavu. Jo. Prostě mám to zlé. Jo. Mám špatný zdravotní stav, nemohu dělat ve stavaři, ve zedničinu, šatrokartony, pouze asistovat. Na výšky nesmím kvůli tlaku, jo, výše nemohu. A našli mi též i nervovanou hypertenzi. Pokud to kouká nějaký doktor nebo doktorka, ví, co je to nervovaná hypertenze. Jo. Teď beru na dechání kombajru. Jo. Prašky na vysoký tlak. Jo. Nemůžu to stáhnout, nevím, proč to je. I za tu cenu prostě hledám práci, i když vím, že ji neseženu. Jo, ale hledám. Jo. Prostě hledám práci, tak proto žádám vás. Já jsem hodný, pracovitý. Dělal jsem i uklidové firmy, mi fakultiza, pokud vám to něco říká. Jo, takže já se žádné práce nebojím. Pocházím ze sedlácké rodiny. Jo. Prostě hledám práci. Jo, pokud se vám to video líbí, můžete to, pokud ne, můžete to i skritizovat, ale prostě už nevím kudy kam. Hledám jsem všude, posílám všude maily, ale když to prostě zdravotní stav mi to nedovolil. Proto hledám práci tímto způsobem. Pokud to kouká někdo třeba z televize Nova, já nebo z nějaké televize, nebo z nějakých jiných médií, prosím tímto i o pomoc třeba do tisku, Mladá fronta dnes, Blesk, jo. Hlavně ne, prosím, nějakou trestnou činnost. Ne.
No. Prostě hledám práci jakoukoliv. Informoval jsem, že tímto budu hledat práci i exekutorský úřad Pravý chod. Přes Facebook, YouTube, Twitter. Jo. Takže prosím o pomoc, protože už fakt nevím kudy kam. Před 12 lety mi zemřela taťka, to víte i, to máte i na mém profilu. Jo. Prostě žiju sám na ubytovně. Jo. Už rok. Takže prosím vás tímto o pomoc. Hledám práci jakoukoliv. Pokud byste něco věděli, klidně můžete napsat na litrac, velká písmena, zavináč, seznam.cz nebo na 603 306 939, je to T-Mobile. Jo. A nebo jste slyšeli, kolik budu sociální dávky, ještě z toho musím platit. Takže bych, pokud by to šlo, jo, bych prosil i o pomoc finanční. Klidně si to u vás odpracuju. Není problém. Já se práce nebojím žádný. Takže to je všechno. Přeji hezký večer. A pokud to vidí někdo v práci, tak přeju hodně úspěchů aspoň vám v práci. A hodně štěstí, když ho nemám já. 6 let od narození se stalo v dětských domovech. Začínají dětský diagnostický ústav Malacky, konče dětský domov Telčí. Dostal jsem se na svoji chybou, ale kvůli chybě někoho jiného. Já co zvyklím to taťku mýho, co jen na videu, jak diriguje. Jo. Neběže, to by k tomuto nedošlo. Ale to je něco jiného. Takže ještě jednou prosím o pomoc při hledání práce. Jo, ale opakuju znova, ne trestnou činnost. Jo. Ne trestnou činností, jak to dělají někteří lidi. Že dělají páchají trestnou činnost, přepadají banky, přepadají starší lidi. Já to dělat nemím, já na to nemám povahu. To radši klidně, až mě za to zavřou. Ale trestnou činností si na to vydělávat nebudu. Jo? Pokud to vidí, nebo to vidí někdo jiný z exekutorského úřadu, nebo z exekutorské komory, prosím, je to exekutorský úřad Pravý chod pana doktora Marcela Smekala. Ano. Takže to je všechno. Děkuju. Předem za pomoc. Jakoukoliv. A přeju hezký den.